Bonjour, pány a dámové. Dneska si dáme další videjko z Warcraftu. Ještě před videem vám musím opět poděkovat. Jeden večer jdu spát s 300 odběrateli a ten další jdu spát skoro s 600. To je prostě neskutečný nářez a mám z toho velkou radost. Tentokrát se vrhneme na trochu pochmurnější téma. Takovým tématem budou tragické osudy některých Warcraft postav. Pro toto video jsem se ale rozhodl začít nepopulárními postavami, které pro Azeroth nejsou klíčové. My hráči samotní při průchodu hrami můžeme plnit dobrovolné questy, které nám mohou odkrývat velmi zajímavé osudy postav. Teď ale neodkazuju pouze na WoWko, hned dále mě napadne takový zaklínač, jehož vedlejší příběhové linky byly naprosto famózní. Jak už jsem vám jednou říkal, začal jsem WoWko hodně pozdě a proto nemám hotové všechny questy na Azerothu. Jdeme na to! Jeho otec chtěl, aby se stal farmářem. Mladý Falerik se však chtěl stát členem Lordaeronské královské gardy. Princ Arthas se s Falerikem spřátelil a nosil mu pití, když měl zrovna hlídku. Oba si získali vzájemný respekt a úctu, což jim vydrželo velmi dlouho. Falerika si můžete uvědomit z příběhu strategie Warcraft 3. Od prozkoumávání příčiny nákazy až po cestu v Northrendu stál Falerik při Arthasovi. Byl to právě on, kdo se ptal, co se stalo Muradinovi Bronzebeardovi, když mladý princ vycházel s mrazivým smutkem v rukách. Když Arthas po vraždě svého otce zmizel, šel ho Falerik hledat. Když svého dlouholetého přítele našel, tak jím samotným byl zabit. Poté ho proměnil na Death Knighta. Vidět ho můžete jako bose v Halls of Reflection v datadisku Wrath of the Lich King. Kéž by dal na svého otce a zůstal u toho farmaření. Když jsem hrál Hearthstone, přišla jedna karta jménem Mankrik. Při vyložení karty na board se do balíčku zamíchá karta jeho ženy, kterou má Mankrik najít. Takový popis karty mě velmi rozesmál a zaujal natolik, abych si o ní něco zjistil. No a nekecám, zjistil jsem, že má postava příběhovou linku ve hře. Hned jsem si ji zahrál a zjistil jsem, že Mankrik má docela tragický příběh. Se svou ženou Olgrou společně lovili Quillbory, kteří proti nim měli přesilu. Mankrik se jako správný bojovník nevzdal a hlava nehlava kosil nepřátelé. Ti ale měli takovou početní převahu, že ho dostali k zemi. Po nějaké době ho uzdravil taurenský druid. Mankrik žil ale v nejistotě, protože nevěděl, zda jeho žena žije nebo ne. Proto se rozhodl stát každý den na Crossroads v Northern Barrens, kde zabíjel Quillbory. Vy jako hráč mu pomůžete jeho ženu najít. Ta je ale skutečně mrtvá a Mankrik zůstává plný vzteku. Navzdory tomu, že nepřestal lovit Quillbory, se mu podařilo najít ostatky jeho ženy a rozhodl se jí udělat pohřeb, kde jí vystavil monument na její počest. V alternativním vesmíru by Mankrik byl nejlepším náčelníkem Hordy. Jeho ženu Olgru můžete také najít v Maldraxu v datadisku Shadowlands. Ne všechno v Shadowlands bylo k zahození. Líbily se mi nové lokace, krom teda Oribosu, okouzlující hudba, ale také třeba příběhová linka Kirianu. Jejich příběh na mě působil kouzelně a nebojím se říct, že jsem si ho docela užil. Ve druhé kapitole musí Kleja splnit poslední úkol k tomu, aby z aspirantky vzestoupila do řad Kirianu. Dostala za úkol odnést duši prostého muže z Lakeshireu, který se nachází v Redridge Mountains. Vedle vás stojí tentýž muž Ben Howell, který prosí, abyste ho nikam nebrali, protože musí ochránit svoji rodinu. Kleja se rozhodne zhlédnout jeho poslední útržky života. Pro Bena je to však úplně obyčejný den, který vypadá v celku poklidně. Kleja se tedy diví, co se mu tak mohlo stát. Po cestě domů zdraví své přátelé, kteří si ho váží. Dorazí domů za svou ženou, která od něj potřebuje laskavost. Jde sázet na zahradu, lovit zvěř a trávit čas se svými dětmi. Jak jeho děti, tak i celé město prokazuje tomuto muži respekt a lásku. Na město však zaútočili nemrtví. Ben Howell tak dostává poslední úkol. Musí varovat občany, aby se zabarikádovali v domech a hned poté jde statečně ubránit svou rodinu. Jeho rodina je však bezbraná a Ben umírá. Kleja mu popřeje poklidný posmrtný život a bere ho na Oribos. Jeho duše jde ale do pekla s ostatními, neboť Jailerova moc rapidně rostla a Ben Howell tak skončil v Mo. Jeho příběhová linka se mi líbila právě kvůli jeho obyčejnosti. V Lakeshireu jsem trávil nějaký ten čas a líbilo se mi zažít nějaký příběh, kdo není žádným hrdinou, ale prostým rodičem. Navštívit ho můžete dokonce v datadisku Shadowlands, což znamená, že zemřel teprve nedávno. Všichni jistě víte, že vyhlazení Stratholmu je velká věc. Jedná se o událost, která zamíchala karty na celém Azerothu. Kdybychom měli brát příběh na chvíli jako skutečnost, tak se jedná o katastrofu, ze které opravdu mrazí. Víte ale, z čeho mi ještě běhá mráz po zádech?
Po bitvě o Darrowshire se hráč seznámí s mužem Carlinem Redpathem. Ten vás poprosí, jestli byste mohli zjistit, co se stalo s jeho neteří Pammy. Nalézt ji se vám povede v jednom ze zničených domů vesnice. Bohužel ji ale nenajdete živou. Nestal se z ní nemrtvý, ale zanechal svého ducha, který nosí stále ten vyděšený výraz v obličeji. Ona sama vám poví, že jí bylo nařízeno, aby zůstala doma, což také udělala. Krom smutného faktu, že bylo toto malé děvče samotné, když přišli nemrtví, vám ještě poví o svém otci, že je to ten nejstatečnější muž na celém Azerotu. Zároveň ale doplní, že je tam sama už příliš dlouho a že pro ní otec stále nepřišel. Chodí za ní zlí lidé a malá Pamela doufá, že se jednoho dne objeví její otec, který tyto zlí lidi zažene pryč. On tam ale není. Pamin otec totiž padl v bitvě o Darrowshire. Poví vám, kde je otcův meč a vy jej odnesete Carlinovi. Jedná se o neúplně podstatné postavy na Azerotu. Stejně tak se ale jedná o zajímavé příběhové linky, z nichž jsou některé opravdu tragické a zaslouží se zmínit. Pokud byste měli zájem o tragické osudy hlavních postav, dejte mi vědět. Doufám, že se vám toto video líbilo, i když bylo trochu vážnější. Budu se těšit na další video z Azerotu. Mějte se!